Vybraná skřínka má rámovou konstrukci dvířek a válcové uchytky. Když skřínku označíme a klikneme na typové skřínky, můžeme si připravené nabídky mezi sebou kombinovat 4 typy dvířek a 3 typy uchytek. Stačí pouze zvolit daný typ a potvrdit OK. V renderingu vidíme provedené změny. Dveře a uchytky vždy měníme v drátovém modelu skřínky. V nabídce je také možnost bez dveří a bez úchytek. Můžeme vytvořit otevřenou skřínku. Kombinací různých typů dveří a tvarů úchytek rozšiřujeme databázi používaných prvků. Pro změnu materiálu označíme skřínku a klikneme na typové skřínky a poté na prvky. Snadno tímto způsobem změníme materiál celým sestavám nebo dílčím prvkům. Označený prvek se vždy probarví v modelu výkresu, takže máme kontrolu, co modifikujeme. Z připravené nabídky vybereme texturu a tu přidělíme danému prvku. Potvrdíme OK a provedeme kontrolní rendering.